Zdravím vás všechny u mého dalšího dílu herních zajímavostí. Tento měsíc uběhlo 20 let od vydání druhého dílu hry Warcraft, která vyšla 9. prosince 1995 a z toho důvodu věnuji tento díl právě této hře. Navíc se nám do kin nezadržitelně blíží film Warcraft a tak asi nezaškodí, když si trochu osvěžíme původní příběh a pro nováčky si vlastně odkryjeme velice zajímavou ságu, kolem které se bude točit celý film. Upozorňuji, že v tomto videu se budu zmiňovat o Warcraft příběhu a tak je docela možné, že si malilinko zaspoilerujeme, takže slabší povahy raději vypněte zvuk. Dnes se tedy zaměřím na druhý díl Warcraftu s podtitulem Tides of Darkness. Jedná se samozřejmě o strategickou hru, kdy jako velitel komandujete své vojenské jednotky z pohledu ze zhora. Udělujete jim rozkazy, kam jít a s kým bojovat, ale musíte se starat i o svou vojenskou základnu a tedy stavět nové budovy, cvičit nové vojáky a nové bojové síly. Začneme tím, v čem je Warcraft 2 jiný, chcete-li lepší, než jeho předchůdce. Ve dvojce je už na první pohled patrné použití nové, tehdy zajímavé grafiky SVGA, které je daleko hezčí a detailnější, než to bylo dříve možné. Celá hra pak přináší spoustu novinek, jako je například možnost označování více jednotek najednou a také přináší vzdušné a námořnické jednotky. A tak celý konflikt nabírá nových dimenzí. Spolu s novými jednotkami, kouzly a upgradey, přibývá i nová surovina, kterou musíte těžit a tou se stává vedle zlata hlavně ropa. Děj vlastně začíná kousek po skončení prvního dílu a tak budeme svědky začátku druhé velké války světa Warcraft. Válečník Doomhammer se stává vůdcem orkské hordy a protože se obává možného lidského útoku a možná je spíše naštvaný na vše lidské, rozhodne se udeřit jako první. Z jeho pokusů za spolupráce s Gildanem vzniká nová smrtonosná jednotka Nemrtví válečníci. Za kampaň orků téměř rozmetete celý kontinent a zastaví vás vlastně až Gildanova touha pomoci, kdy si tento mocný ork chce uzmout kousek síly dávného titána Sergerase. Najde jeho hrobku a vydá se přímo do jejího nitra. Šéfa hordy Doomhammera to ale pořádně naštve a tak za ním pošle své nejlepší jednotky, čím značně oslabí svou armádu. Tohoto oslabení poté využijí lidské jednotky a spolu s elfy a gnómy zatlačí orkskou hordu, která se mezi tím spojila s ogry a troly, do výchozího bodu celého jejich tažení, k hoře Blackrock. Zde dochází k jedné z posledních bitev, při které lidé zatlačí většinu orků zpět do temného portálu, který mocní mágové poté zničí. Při finální bitvě však umírá sám Lord Lothar, vůdce lidských vojsk, a bez něj se začíná křehká lidská aliance rozpadat. Právě tyto okamžiky budou podle mě ve filmu použity a například hora Blackrock je také vidět na několika snímcích traileru. Ale jak už známo, Blizzardí svět a příběh Warcraft žije svým vlastním životem a tak je docela možné, že příběh bude odvyprávěn tak trochu jinak. Například z prvních recenzí, které už unikají neplánovaně ven, se dozvídáme, že film bude natáčen se spoustou dějových zvratů ve stylu Games of the Thrones a například i to, že Lothar neměl syna, ale dceru. Překvapení? Počkejte si na další díl mých Warcraft příběhů a nezapomeňte si kliknout na odběr, ať vám neuteče ani sekunda z herních zajímavostí.